Nastavení kapitol ve videu se ukazuje jako zajímavá funkce, která pomůže fanouškům najít to, co je v tom daném videu zajímá. Takže odpadává takovéto zdlouhavé proklikávání hodinové videa, které nakonec raději vypne a jde někam jinam. No a proto si dneska povíme, jak tyto kapitoly do vašeho videa přidat, aby se to nestalo a divák u vás zůstal až do konce. Čau, já jsem Erorik a vítejte u dalšího dílu Tubrovin. Jak už jsem říkal na začátku, tak dneska se budeme bavit o tom, jak rozkapitulovat vaše video. Je to hodně jednoduchý a stačí vám na to jenom prostor v popisku vašeho videa. Tam stačí začít aktivaci kapitol časem ve formátu 000 a název kapitoly. Takže například 000 úvod Tubrovin. No a podobným stylem označíte začátky i ostatních kapitol, takže například 1.23 novinky na YouTube. Přičemž každá ta kapitola v popisku by měla být na novém řádku, nikoli vedle sebe. U krátkých videí asi kapitoly vyloženě nemají smysl, ale pokud máte video dlouhé třeba 20, 30, 40 minut nebo i delší, tak se rozdělení do kapitol přímo vybízí, zvlášť pokud tam mluvíte o více tématech. Ale ačkoliv tohle bude nejspíš hodně krátký video, tak vám ho stejně rozkapitulujem, jenom abyste viděli, jak to vypadá. No a po zadání těchto časů a názvů kapitol do popisku stačí jenom video uložit, YouTube to zpracuje a máte vytvořené kapitoly. Snadné. Teď jsem zjistil, že mi vypadlo audio při natáčení, takže to dokončíme jenom takhle formou voice-overu. Jediný, co jsem ještě chtěl říct, bylo to, že na timeline toho videa na YouTube pak uvidíte to rozdělení a nad tím i název samotné kapitoly. No a pokud váš divák klikne na čas i v popisku pod videem, tak ho YouTube automaticky hodí na začátek té požadované kapitoly. A teď už snad víte, jak na to. Je to snadný a diváci to určitě ocení. Každopádně to by bylo ode mě pro dnešní díl Tubrovin všechno. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě budeme moc rádi, když zanecháte like. No a pokud byste chtěli více novinek či informací ze světa YouTube, tak můžete určitě odebírat tento kanál. Já se s vámi zatím loučím, mějte se krásně, no a vidíme se někdy příště u dalšího videa. Zatím, ahoj.